Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u dalšího dílu Čekranč podcastu. Dnes jsme si pozvali Jana Hajka, portfolio manažera akciového podílového fondu RST Top Stocks. Dobrý den, Honzo. Dobrý den, děkuji za pozvání. A investora, burziána a také šachistu Jaroslava Šuru. Jaroslave, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Jelikož jsou oba pánové zejména zkušení investoři, tak se budeme bavit dnes opět právě o investicích. Uvidíme, kam ještě zabrousíme. A u poslechu dnešního podcastu vás vítá Ondřej Olcman a můj kolega Luboš Kreč. Dobrý den. Pojďme na to, pánové. Českým kapitálovým trhem aktuálně hýbe kauza Čes, dávám do kauza, ale jak hýbe s vámi? Já dostal, za. tak začněte vy. Tak já jsem si koupil nějaký čes snad minulý týden s tím, že to bude jenom jako spekulace, protože kde, kde, je stát, tak tyhle ty firmy moc, moc nemusím. A Buffett sám říká, že, že do takových firm by nikdy neinvestoval, tak já se to řídím taky. Nicméně, uh, ta cena z těch 1200 korun a něco tak spadla poměrně uh, razantně po tom vyhlášení nového zákona nebo snahy uh, ho prosadit. Takže jsem si říkal, jako správný spekulant, že to musím zkusit využít a nakoupil jsem se. Sázíte na to, že na tom nakonec ztrávit děláte? Že... No, kupuju akci a samozřejmě kvůli tomu, že si myslím, že na tom vydělám, což samozřejmě nemusí být pravda. Ale říkám si, není to tak dávno, co proběhlo médii zpráva, že tykač nakupuje a jeho kolega nakupuje a přes nějaký vehikl na Kypru a ta cena byla až k 12 stovkám, tak si říkám, že, že zrovna tykač, že by neměl informace, že se mi to moc nezdá a tady, tady ten pokles o 20% jsem zkusil využít. Mm -hmm. a vy Honzo? No, já to sleduju z Já a samozřejmě jako nemám z toho dobrý pocit, protože mi to připomíná devadesátky, vlastně, když jsem začínal. Já vlastně díky tomu, že ten fond, který spravuju, investuje výhradně jako v Spojených státech v západní Evropě, tak se mě to investičně nedotýká, ale dotýká se mě to jako občana. Samozřejmě já bych byl rád, kdyby tady fungoval rozumný kapitálový trh, kdyby vlastně lidi, kteří tady investují, znali standardní prostředí. A tohle je spíš jako, jak říkám, připomíná mi to ty devadesátky, kdy sice jsme tady měli překrásný kapitálový trh, bylo tady 2000 obchodovaných společností, ale co se týče toho právního prostředí, tak to všichni si to asi možná pamatujete, bylo prostě prostředí, kdy se dělo spousta nekalých věcí. No a vlastně já když ten krok takhle jako co na něho dívám, tak si říkám, jako proč tohle máme za potřeby s tou zkušeností, kterou jsme si prožili v 90. letech dělat. On ostatně šéf Pražské burzy Petr Koblic a nejenom on teda říká, že když by teoreticky se čas úplně stáhnul z Pražské burzy, což je otázka, jestli je vlastně vůbec ve hře, kdyby šel celý čas, tak by to byl konec českého kapitálového trhu. On už je teďka tak jako možná pokulhávající ten kuň. Jak se vlastně jako díváte na ten stav No moc vám toho nezbyde, protože když, Parbank. když stáhnete čest co by, co by lídra, tak pak tam máte, pak tam máte RST, což je, což je rakouská firma a pak několik nelikvidních titulů, jako tabák a podobně. A vlastně ten je teďka stažený, moneta, to je otázka, protože už tam mají kolem 50%, takže tady ten zákon zrovna jim bude docela nahrávat a zůstane tam komerčka a to je snad všechno. VIK, jako... Jo, Ale to je to jsou všechno takový rovněž jako, duální emise a navíc vzý. velice nelikvidní, tak by se to mohlo zabalit a VIK na start a nechat si jenom start. Mm. Jo, já bych třeba neviděl až tak problém to, že se stáhne ČES, protože jako i tyhle ty věci samozřejmě patří k burzám, že firmy přicházejí, firmy odcházejí, ale ono to zanechá vlastně špatnou zkušenost u těch investorů a pak jako my se tady budeme dohadovat, na takovou tu klasickou diskusi slepice nebo vejce, jestli je problém, že tam je málo společností nebo je tam málo investorů. A z mého pohledu, jako to si, to si vyloženě střílíme do nohy, protože ten trh, jako pokud má existovat, tak primárně bude existovat tím, že tam budou přicházet nové firmy a budou tam investoři, kteří jako budou mít o ty akcie zájem. Ale pokud vlastně vytvoříme tady prostředí, kde může být potenciálně lehké vlastně ty investory škubat, vytlačit, no. vytlačit, tak to jako určitě ne, není dobrý. A já jako vlastně, když si vzpomenu na 90. léta, tak já si pamatuju tenkrát vlastně v Polsku, to byl malý trh, my jsme byli velký trh, Poláci nám to záviděli, ta situace se otočila, podle mě ten největší důvod vlastně byl to, že Poláci cíleně jako vlastně tlačili na to, aby si vybudovali rozumný kapitálový trh. A u nás bohužel jako jsme spíšli tou opačnou cestou a Polsku je relativně rozumný trh, kde se obchoduje i stovka jako rozumně obchodovaných společností. Samozřejmě, oni jsou čtyřikrát větší ekonomika, no ale i kdybych to vzal takhle, tak tady by se mělo obchodovat 25 společností a to se neobchoduje. Hmm. Hmm. Vydržíte nějaké pozice na pražské burze? Já chápu, že ve fondu asi ne, protože... No, uh, ve fondu ten... ne, já ani, ani, ani sám jako osobně nikdy jsem nedržel, ale my máme jako fond vlastně, který je středoevropský, který ze statutu vlastně musí investovat na polské burze, maďarské burze, české burze v Rakousku. A samozřejmě pro něho je tohleto problém, protože v okamžiku, kdy že jo, ten fond musí mít aspoň nějaký počet společností, pokud je vlastně tady nenajdete, tak se to velice těžko investuje, velice těžko se to nabízí klientům jako nějaký investiční produkt. A jako mohlo by to teoreticky skončit jako fond, který investuje jenom v Polsku, no, ale mně by, to, mně by to přišlo škoda. Já Říkám, já si asi pamatuju tu dobu. V roce 1999 jsem pracoval v ING a tenkrát ještě to byl český akciový fond, ale vlastně po roce a půl my už jsme ho museli rozšířit o Polsko a Maďarsko, protože ta naše cesta byla spíše nám ty firmy ubývaly. A představa, že vlastně fondy takovéhohle typu by se nakonec jmenovaly polsko-maďarské nebo nejsem no, jako. Jdeme podle mě špatným směrem. Jarostove, čím vy si vysvětlujete, že ten český kapitálový trh, že se ho vlastně na rozdíl třeba od Polska, které udělal jako velký posun, ostatně tedy jako ve spoustě jiných disciplín, kde dřív na nás koukali a teď spíš koukáme my na ně, čím to je, že se to u nás nepodařilo vlastně nikdy pořádně jako dostat odlepit víc od země, respektive po těch, devade, těch velkých devadesátkách to spíš utlumilo? malá priorita politická, nebo čím to je? Domnívám se, že do toho roku tuším 2007, že ta burza fungovala celkem, celkem normálně, tak jak, by, tak, jak by fungovat měla. Byla tady i docela vysoká likvidita. U Česu si pamatuju miliarda korun denně, nebyl žádný problém. Těch, těch důvodů je samozřejmě víc. Přišly docela drakonické regulace z Evropské unie, Změnil se systém místo spad tím, že burzu koupila rakouská burza, naší burzu, tak se zavedl systém Xetra, který, který pro méně likvidní trhy není vhodný a ta likvidita velmi výrazně poklesla. Hmm. Když k tomu ještě přidáme postupné stahování firm, ať už to byl Avast, anebo dřív Zentiva, Pegas, co vím, co se ještě vzpomenu. Outu, že jo. A, A teďka, teďka, třeba uh, hrozí, že líder ČES, že by mohl být stažen, tak, nebo respektive rozdělen, ale tím pádem to půjde dostracené. Rozdělo to monetě, že jo. Jenče. No, takže, takže to nevidím dobře no, s tím českým trhem. A my, my, my jako investoři jsme zvyklí, že uh, ty, ty vlády tomu kapitálovému trhu nikterak nepomůžou, ale aspoň by neměly škodit. Pravicové vlády. A ještě speciálně pravicové. Teď máme teda spíše středolevicovou, já bych řekl možná levicovou, ale, ale pravicová vláda tady bohužel nebyla už velmi dlouho, možná za, za klouze seniora. A když to doplním ještě o tu polskou zkušenost, tak oni vlastně to, co udělali, je, že udělali reformu penzijního systému a tam vlastně vznikly penzijně fondy, které měly povinnost investovat 5% do akcí a zpočátku to bylo jenom do polských akcí. To znamená, vlastně uměle vytvořili tu poptávku a vlastně i díky tomu firmy v Polsku, rozván, vlastně. které dokázali si přijít na trh po kapitál, pro expanzi, že jo. I my tady známe spoustu a firm, jako určitě znáte třeba textilní firmu Rezerv, protože to je polská firma, která se normálně obchoduje na burze, přišla si kdysi po kapitál a vlastně pro ten kapitál, kterou má na expanzi. Z mého pohledu, jako kdyby tady fungovala rozumně burza, byli tady institucionální investoři, český, domácí, No tak já si dokážu představit, že firmy jako rohlík, které chystají expanzi, nemusí jít jenom cestou jako bankovního kapitálu mohli by si sem přijít po kapitál. To je vlastně to fungování burzy. No, a my bohužel jako spíš tady vytváříme ty podmínky tak, že ty naše investoři jako nemají ty pozitivní zkušenosti. No, nemají vlastně ani ty firmy, nevidí, že, že jim to dávalo Prank. smysl. Přijít si po kapitál udělat tu expanzi. A je to škoda, no. Ostatně, když změníte rohlík, tak to máš opravdu v zásadě jako pražskou burzu přehlídnul a mluví případně o Frankfurtu, Amsterdamu. A i vlastně jako další firmy minimálně vlastně jako tu pražskou burzu často neberou vůbec jako variantu a jdou, nebo... Tak Eurovák, že ušel do Londýna, ale tak potom i Martin Vohanka někde přiznal, že by mu sice možná bylo v Praze líp, ale s na, na, na Investory a tlak poradců a takhle, tak šel no, radši do obu, Londýna. Ale... Ono je to jako sečné, že jo? Na, Samozřejmě na jedné straně máte v Londýně více investorů, a na druhé straně máte také větší konkurenci. Konkurence. Ten váš příběh jako vlastně konkuruje spoustě jiných příběhů. Tady i ty vlastně naši podnikatele mají tu jednu výhodu, že přece jenom český investor, když jako přemýšlí o tom, tak vždycky to, co mu je doma bližší tak má k tomu dostatek zpráv, možná rozumí tomu příběhu, rozumí mentalitě toho příběhu. A, a z mého pohledu to dává smysl, ale je fakt, že samozřejmě nedává smysl udělat obchodování na burze, když je tam malá likvidita. Hmm. Protože, že jo, kolikrát to jako vlastně nekončí jenom tím primárním úpisem. Někdy je potřeba vlastně vyemitovat další akcie a vy nechcete emitovat další akcie s tím, že stlačíte cenu proce na burze. No, ta poptávka tam vlastně musí být, musí to obchodování fungovat a to je podle mě ta škoda, no, kterou my si tady způsobujeme, protože samozřejmě jako ty firmy si můžou přijít po kapitál do Londýna, ale myslím si, že i pro ty firmy je to podstatně náročnější záležitost. I když, když jsme v digitálním světě, kde spousta věcí jako se dá už udělat jednoduše, tak jsou to jiný standardy, musíte si nastudovat jiný práva. Stojí to určitě jiný peníze, než kdyby dělali tu kotaci tady v Praze. Mně vlastně přijde na, tom, na té debatě o tom, že by vláda změnila způsob, jak lze vytěsnit minoritáře nebo zjednodušila si pozici pro vytěsnění minoritářů v Česu i jako nebezpečná nejenom ve vztahu k těm českým investorům, ale i k těm mezinárodním investorům, protože zrovna v Česu je spousta institucionálních investorů ze světa, že to může jako poměrně jako nenapravitelně tu naší pověst i za hranicemi poškodit. No, tohle no když k tomu přidáte zvýšení e, korporátních daní, a vůbec velmi pochybnou v infotex, tak to fakt ne, není dobrá vizitka. No. Měl by to být, kapitálový trh by měl být výkladní skříní ekonomiky a ne, ne fackovací panák. Tak možná teď je výkladní skříní, no. Šéf burzy Petr Kulbis taky zmiňoval, už to tady taky částečně padlo, ale v rozhovoru minulý týden v našem, že v této zemi funguje specificky jeden family office, který už nám stáhnul několik papírů z hlavního trhu, že to nikde není a že je vlastně burza tím pádem pod nějakým tlakem. Počítám, že měla si na mysli PPF, by tě teda přímo nejmenoval, ale o a tak dále. Je to vlastně problém toho trhu, nebo je to běžné dění jako ve světě, protože Firmy se samozřejmě z burzy být asi ne tak jako pravidelně, ale počítám, že to by těch případů tady možná bylo víc na to, kolik je firm na burze, ale je to jako tak specifická nebo výjimečná situace? Já, já si myslím, že tyhle ty věci se dějí a dokonce jako mně by to ani nepřišlo divný, protože o, někdy, když se člověk podívá vlastně, co jsou firmy, které se obchodují, tak že, ta motivace vlastně být na kapitalovém trhu je si přijít po kapitál pro nějakou expanzi. Jo. A, Primárně si můžeme představit regionální expanzi, ale tady vlastně ty firmy, které se obchodují, no tak kolik z nich jako vůbec někam vyexpandovalo. Jo? A jestliže ta firma je někde v tom stádiu, a mě teď napadá třeba Philip Morris, že, který jenom funguje tady v Čechách, vyplácí dividendy, jako ano, je to je to pěkná akcie, ale ten kapitalový trh by měl fungovat kvůli jiným firmám, právě těm, které si tam přijdou a chtějí vlastně něco dosáhnout. A podle mě tam je ten problém, že pak jako když tady nebudou investoři, no tak oni si nebudou chodit tady po ten kapitál a tak jasně. Na tady u nás jsou za zásluhy stále. vlastně, že jo, na tom tak. hlavním trhu. To je prostě jako, to není proto, že by tam byly firmy, které chtějí růst, ale jsou tam, protože se to tak nějak jako očekává, že tam budou. No je taky třeba vzít potaz, že ty, ty firmy jsou samozřejmě malí. A i ty firmy, co tam momentálně jsou, tak už mají svýho majoritního vlastníka. Ať je to ČES se 70% státu, nebo moneta, kde už je zhruba 50% rozebráno komerčka, 60% má a sože, tabák zmiňovaný, myslím, že 80%. Jo, takže takže to, že ty firmy jednou za čas zmizí, je naprosto přirozený proces a naprosto v pořádku. Takhle by ta burza měla fungovat. Problém je, že přichází ty nový. A kdo by taky sem chtěl přijít, že? Což ale teda vlastně nás dostává k tomu, že teďko nedávno os, pár dní oslavila pět let burza nebo burzovní trh Start, kde hlavně vy, Jaroslave, jste docela jako aktivní nebo jste taková jako investorská tvář, řekněme, tohohle trhu. Jak to hodnotíte? Protože tam ta ambice byla tenhle trh rozjet právě, aby fungoval jako taková školka pro ten, pro ten velký hlavní trh. Naplnila se to očekávání. Jak tak to vnímáte? Školka vidíte sám, že ani jeden titul neskončil na hlavním parketu. Ty firmy jsou velice malé a, a možná tam časem skončí Gevorkian, možná za několik let pilulka, ale pochybu, že by, že by to mělo nějakou výraznější roli. Já, když jsem slyšel poprvé o startu, tak jsem si říkal, to, to je nesmysl, prostě ta bluza by měla fungovat tak, jak fungoval kdysi spát. A teď nějaký šidítko start, tak jsem to jako nebral moc vážně. Ale je fakt, že prostě ta situace je taková, jaká je, takže buďme rádi za to, že ten start je. Konec konců přišly tam velmi zajímavé emise, Georg Jan, nebo i ten maličký Eman, Pilka, Karo a, a spousta dalších. Takže buďme rádi, že aspoň něco, že, že, že máme, no. Ale, ale, samozřejmě prioritu by měl mít ten hlavní trh a tam jako nevím, nevím to řešení. Ale vlastně, když se na to člověk podívá, teď, když se pár let na zpátek, tak jestli se na pražské burze někde něco děje, tak se to děje na tom trhu start, že tam chodí firmy, které aspoň minimálně vypadají, že mají nějaký drive, hmm. chtějí expandovat, že nejsou zralé na velký trh, ta jiná věc, ale No, a to aspoň má ještě... člověk pocit, že tam je nějaký život. A to ještě původně, to bylo koncipováno tak, že vy si koupíte prostě uh, private equity, že, že prostě si koupíte nějaký podíl ve firmě a jednou za čtvrt roku se mělo uh, zobchodovat, kdo, kdo se chce zbavit, zbavit. toho svého podílu nebo naopak koupit. A mělo to být jednou za čtvrt roku. Pak to bylo jednou za měsíc. Teď je to jednou denně s tím, s tím že je to teda ta neúplně ideální aukce a někdy od září burza chce zavíst kontinuální obchodování i na tom startu, což si myslím, že je výtečná věc a díky tomu tam prostě můžou chodit i, i investoři, kteří ty akcie chtějí mít kratší dobu, anebo, nebo i spekulanti a tomu startu to jednoznačně pomůže. Jak vy, Honzo, koukáte na start? Vy... Pro mě, pro mě jsou to jako malé firmy, moc malý, moc ale, malé, ale samozřejmě mě zajímají ty příběhy a, a já se vlastně k ním nejvíc dostávám i v rámci jako české CFA, děláme studentskou soutěž, kde vlastně každý rok se studenti analyzují nějakou společnost, takže třeba právě příběh Gevorkian, to byla firma, kterou jsme analyzovali poslední rok. Takže to moc dobře znám a z mého pohledu jasně, jako no, my nemůžeme asi čekat, že se nám tady objeví, objeví okamžitě velké firmy, ale tohle je určitě velice dobrá cesta, no a asi, asi si dokážeme představit, že vy jste tady v podcastu měli minulý týden nebo před minulý týden manželé v ostří, že jo, ty mají novou firmu, já, já, bych si dokázal představit, že pokud by potřebovali kapitál, šli si na burzu, to jsou ty příběhy, o kterých by jako asi lidi investoři měli zájem. Bude fůj, ale, opět na burzu, na velkou teda. Ale je fakt, že já si dokážu představit, že i pro ně jako to může být, já nevím, těžký, když se podívají vlastně na burzu, moc se tam neobchoduje. Samozřejmě s tím, že vy si jdete po kapitál, tak jsou spojené určité nevýhody. Musíte se úplně otevřít, co jsou s tím náklady vlastně dodatečné. A pokud jako nevidíte vlastně tu výhodu z toho obchodování, no tak je to těžký. Jo, já si dokážu představit, že třeba určitě motivace tady pro spoustu firm může být už jenom to, že třeba začnou dávat svým zaměstnancům akcie. Jo, a pro ty akcie potřebují nějaký obchodovaný trh. Jo, to může být jako motivace tady pro spoustu emisí velice dravých, jako rychle rostoucích firm. Takže pro mě jako start to je velice dobrá iniciativa. Já si dokážu představit, že tam jako můžeme potkat mnohem více firm a časem se z těch firm jako můžou skutečně objevit i ty, kteří se dostanou na hlavní trh. Hmm. A tím jednou z hlavních firm na tom startu je Pilulka. Vy jste ostatně Jaroslave, její hlavní tvář z té investiční strany, tak bych to možná, možná nazval, nebo nejviditelnější, minimálně na Twitteru a v kuloárech. Jak vlastně se na ten příběh teďka díváte? Vy jste v rozhovoru pro firmáky poměrně hodně skritizoval v rámci toho, toho dění nějakého toho neúplně optimálního výhledu, na další rok akcie se propadly až po tu hodnotu na IPO, tak jak vlastně hodnotíte to působení pilulky a i vzhledem k tomu, co se bavíme o trhu start, jak zafungoval, nezafungoval? Já bych možná neřekl ani, že skritizoval, ale spíš uvedl eh, tak nějak na pravou míru, protože těch infor informací z stran managementu není za za a a tím, že jsem byl v tom roce 2020 a 2021 takový takovej, e, plný elánu a nadšení, tak e, jsem cítil potřebu to trošičku korigovat. E, změnilo se spoustu věcí. E, tím, že, tím, že e, v Americe se přestalo kvantitativně uvolňovat, a ne, ale centrální banky obecně, a přišlo kvantitativní utahování, k tomu, k tomu výrazná inflace. Téměř po celém světě, a zvyšování, rapidní zvyšování úrokových sazeb, tak to samozřejmě mělo negativní vliv na všechny společnosti tohoto typu. Jo, já jim říkám neziskovky, a když se podíváme v Americe, tak tyhle ty neziskovky propadly o 60 až 90 některých 95 a naprosto, naprosto běžně. Byl to šmahem. Když se podíváme na Katy Wood v tom arku, ar, v arku tak to, to jsou obrovský propady, co, co ona tam má. A bylo by iluzorní se domnívat, že se to zrovna průlky nebude týkat. Jo? To, to je jasný. A samozřejmě k tomu, k tomu tím, že, tím, že i ten trh výrazně poklesl americký, a sklon k riziku byl výrazně nižší u těch investorů tak, a, a peníze výrazně dražší. Tak kdo bude kupovat tyhle, a nemyslím to zle, tyhle neziskovky, když je když dostanou někde v, bez, v bezpečném dluhopisu, třeba 8-9 no, no, Ale myslíte si, že ta pilulka stále platí, že to je za vás jako firma, která má budoucnost, která by mohla teda vlastně aspirovat na ten velký trh. Že teď si, chtějí, teď si vlastně šli nebo půjdou pro další várku akcí. Ne? Teď, je, pro, teď je SPO, takže uvidíme, jaký, jaký bude rozpětí. Já si myslím, že to rozpětí toho upisu bude někde 400 až 600, nebo 430, 570 nebo, nebo 450, 550, tam někde to bude, protože, protože se to bude odvíjet od ceny na, na burze. A já se domnívám, že za tyhle ty ceny pilulka už je zase zajímavá. Jo? Že, že v tom roce 2021 bylo všechno takový jako všechno růžový. A, a jako pilulka. Jo. A konec konců, konec konců, v tom roce 2020 tam byl přeúpis osminásobný hmm. tuší. Jo, to, to ještě nebylo vůbec, že že bych tam nějak figuroval. Prostě, prostě velký zájem o, o firmu tohoto typu z, z e-commerce. -a. A to ještě vydrželo do toho roku 2021. Viděli jsme. Obří, obří nárůsty trže o, o 50 ještě víc vlastně v tom online, jak za rok, za rok 2020, tak za rok 2021. A všechno to vypadalo celkem, celkem fajn, jo, než, než potom se uh, změnily, jo, to byla, to byla válka na Ukrajině, covidové uzávěry a, a hlavně to makro, uh, který jsem zmiňoval, a to samozřejmě muselo poznamenat ty trhy. Mm -hmm. Honzovi e-commerce uh, sledujete investičně nějakým způsobem? Já, já se na to dívám. Já, já ještě k tomu vlastně možná jeden pohled, který bych doplnil, je, že samozřejmě ta volatilita, kterou my vnímáme, je určitě mnohem větší než ta volatilita jejich podnikání. Ono to souvisí s tím, že když se tady obchoduje málo společností, tak když už něco zajímavého přijde, tak samozřejmě... Pak ty amplitudy jsou mnohem větší, protože to je jediná společnost, nebo jedna z mála společností, na které se investoři věnují. No, myslím si, že to sami jako že bavili jsme se tady o Česu, kdyby tady bylo 40 podobně velkých společností jako Čes, tak určitě ta diskuse by nebyla taková, hmm. jak je teď kolem Česu, protože Čes je právě jedna ze tří možná rozumně obchodovaných společností tady. A to jako je vlastně, jsou to takový ty řekně dětský nemoci toho kapitalového trhu, když začíná od začátku, že těch dobrých příběhů je tady málo, ale právě to je ten další důvod. Jako pokud bychom tady měli rozumně fungující trh, tak i vlastně těm firmám to dává mnohem větší prostor pracovat, že nemusí být nechaný vláčit se takhle těma emocema investorů. No, myslím si, že zase já tu pilulku znám, Primárně díky tomu, že, jsem, že jsme to se studentama analyzovali, a mně ten příběh jako přišel v pořádku. Já jsem tam neviděl problém. Samozřejmě, něco jiného je ocenění, ty akcie v době ty největší euforie, si myslím, že to podlehlo vlastně ty many, kterou jsme viděli ve Spojených státech. A teď možná naopak se to dostává na tu opačnou stranu. Kdyby tady bylo 40 jiných dalších firm, no tak si myslím, že možná i to obchodování kolem pilulky by bylo mnohem klidnější. Zároveň podle mě je to trošku začarovaný kruh to, co jste zmiňovali, že pilulka byl, byl velký zájem, když vstoupila na tu burzu, protože to byl relativně velký e-shop, známé jméno, ale pak vlastně jako nic. Jako nikdo je moc jako nenásledoval, teď na ten food shop teda vyjde, že ono to i souvisí asi s tím, že vlastně i pro řadu z těch jako českých podnikatelů, jak ty to, ten život na tom kapitálovém trhu tady není jako srostlý s tou společností, tak se to nebere jako automatický, že přece firmu dovedu na burzu. V Americe to je, to je klasický modus operandi. Vlastně firmu buduju s tím, že skončí na burze u nás to zdaleka není taková samozřejmost. A v, ono to spolu souvisí určitě. To no. je, je, to, je to přesně takhle. No. Já, jak jsem říkal, jako i vlastně ta motivace toho podnikatele by měla být nejenom jako být perfektní tady v Čechách, ale zkusit obsadit ty okolní trhy a díky tomu jako vlastně si přijde pod kapitál. No, je, je, je to do určitý míry škoda, protože samozřejmě jak ten kapitalový trh nefunguje, tak nedává ty hezky příklady, protože samozřejmě ty dobrý, úspěšný příklady přitahují, pak vlastně spousta dalších podnikatelů si řekne, no však proč bych to neskusil taky, jo? Můžu si tady přijít po kapitál a můžu tu expanzi vlastně zkusit taky, jo? No, jako to je ta největší škoda, že vlastně tady nemáme rozumně těch, široký a fungující kapitálový trh vy hmm. jste Hroslav zároveň už dříve zmiňoval, že ten potenciál pilulky uh, pořád vidíte, ale teď vás si tu stačí přestat pálit peníze a soustředit se na ziskový model. To je ostatně taková ta věc, která se teďka hodně opakuje tak nějak jako globálně v té ekonomice, nebo no, měli ve světě startupů a těch rostoucích firm. Je to právě jako to, co by se teďka mělo na tom trhu dít, nebo u těch firm, vlastně, které dříve byly, nebo jsou stále ty neziskovky, jak vy zmiňujete? Uh, tak pilulka, když to, když to vymáme, tak v IPO stála nějakých 424 korun, a teďka, jestli bude to pásmo někde ten střed kolem pětistovky, tak je de facto výrazně levnější v některých poměrových ukazatelech, minimálně v těch tržbách, protože v roce 2020, v tom říjnu, když šla na bruzu, tak se vědělo, že má tržby nějakých 1,3 miliardy korun, a dneska, dneska má 2,5, takže víceméně zdvojnásobení a cena, cena bude velmi podobná. A já vždycky koukám na tu, na tu akci e, i tou optikou e, toho ocenění. Jo. Samozřejmě pilulka za 18 byla nesmysl i, i, i třeba za těch 15, ale, ale pilulka teďka za 450 nebo 80, dneska byla 400, e, cena 480, tak jako proč ne? A Já jsem někde říkal zrovna možná v tom Finmagu, že kdybych, kdybych neměl žádnou pilulku, takže bych si ji zcela určitě koupil. Ale tím, že ten balík mám ještě pořád relativně velký, tak, tak ji kupovat nejspíš nebudu. Respektive, jestli bude zajímavý pásmo v tom SPO, tak předpokládám, že ta upisovací cena bude na té spodní limitě, na té na dolní bázi a Jestli to bude začínat štyrkou, tak, tak si myslím, že si tam přikoupím. A hlavně budu koukat na to, jestli v tom prvním kole budou upisovat i další velcí akcionáři. Pakliže budou upis, upisovat i za tuhletu cenu, jako ve výrazném slevě, a budou upisovat tak to pro mě bude signál velmi pozitivní a zcela určitě si něco málo přikoupím, byť, byť teda mám tu pozici spíš větší než menší. Samozřejmě pokud by v tom prvním kole ten, ten nezájem byl hmatatelný, tak těžko předpokládat, že to druhý kolo by, jo, že, proč by tam měli chodit, noví investoři, když stávající investoři po té, co ta akcie tak brutálně propadla, proč by, proč by tam chodili. Že? A takže, takže, já to mám tak, že v případě, že bude zájem těch velkých akcionářů, tak se připojím a něco nakoupím. Pakliže pakliže zájem nebude, tak ho nebudu mít ani já a spíš, spíš se vrátím k nějakému uprodávání. A jak to teďka typujete, když byste měl se podíval do křišťála chápu, že to investoři nedělají moc rádi, ale jak, jak, to tak vidíte, tu situaci na trhu? No já se domnívám, že, že současní akcionáři, i když v té výroční zprávě nebo v té prezentaci uh, SPO, tak se domnívám, že spíš se zúčastní, protože opravdu to první kolo bude předurčovat to druhý a, a, myslím si, že by byla i chyba, kdyby, kdyby to tak nebylo. Hmm. A když se bavíme o aktivitě na pražské burze, a už tady jsme zmínili Foodshop a první český SPAC. Honzo, když jste slyšel, že se chystá první český SPAC na burzu pražskou, tak co jste si o tom pomyslel? Já, musím říct, že už když jsem se vlastně na to díval ve Spojených státech, tak jsem si říkal, no to je zajímavý, jako úplně nový model, ale je, to vlastně svým způsobem nástroj, jak, jak se dostat vlastně ke kapitálu jinou cestou. A kdy si historicky asi pamatuju, že se používali takový ty reverzní IPO, kdy firma, která vlastně byla těsně před krachem, tak se spojila s jinou firmou a využila vlastně tu svoji korporátní strukturu k tomu, aby se dostala nebo využila korporátní strukturu ty firmy, se kterou se spojila, aby se dostala na burzu. A tohle je trošku možná jenom jiný způsob v tom, že jako tam na tom začátku není nic, co by krachovalo, je tam investor, který má peníze, hledá vlastně tuhle tu cestu. A určitě to, to, je zase jiný způsob vlastně, jak schánět kapital pro, pro, zajímavé firmy. To, co tam asi možná je zajímavé, je, že pokud ten investor, který za tím spakem jako vlastně stojí, je dostatečně důvěryhodný, tak vám dělá určitou prvotní analýzu toho vlastně, co, co si vybral, co, s kým, se, s, kým se, chce spojit. Zase z mého pohledu jako já bych byl jenom rád, kdyby spousta takovýchhle věcí tady fungovala úplně standardně, jako funguje venku, protože by nás to přibližovalo vlastně ke standardnímu kapitálovému trhu. Zároveň teda ale ty spaky byly jako poměrně jak poplatná, nebo jako Technika, praktika, hodně poplatná době, protože ten boom byl 2021. Loni už jich bylo úplný minimum, a přesně chodili přesto na ten trh ty firmy, ty neziskovky, že jo? Zhustá, jako touhle cestou chodili na trh. Nejenom oni, protože i Olvin, že jo, Karla Komárka chtěli taky vlastně s pakem, ale jinak jako většina těch firm, jako Nikola a. No, ono to samozřejmě souvisí s tím, že vlastně ty kapitalové trhy dlouhodobě, i když rostou, tak probíhá nějaké cykly. Někdy ten kapitál je levnější, někdy je dražší. To jsou vlastně ať už ty depresivní mánie nebo spekulativní mánie. A svým způsobem kolikrát jako vlastně ty inovace, když se dostávaly vlastně na trhy, tak se objevovaly právě v těch spekulativních máních, ale pokud je to jako rozumný nástroj, tak většinou jako tohle to přetrvá vlastně i později. Samozřejmě ty podmínky za kterých jako vlastně ty firmy tenkrát získávaly kapitál, tak získávaly asi velice velice za dobrých podmínek, ty ta míra očekávání, tam byla extrémní. To znamená oni ten kapitál získali extrémně levně. To se nejspíše teď nebude opakovat, ale jinak jako já na tom samotném nástroji, jako nevidím, nevidím jo, jo, problém. Jo. A inovace, no? Co vlastně teda očekávat od foodshopu? Na tom startu se nabízí logické srovnání s pilkou, jednak teda, že jsou ze světa e-commerce a jednak, protože tam za stolik těch titulů není, takže to srovnání asi minimálně z toho investičního pohledu bude, bude na snadě, tak může nějakým způsobem jako zamávat tou burzou v dobrém, vlastně jako třeba pilulka vstoupila, nebo co to očekáváte? Já jsem teďka trošičku skeptický, protože je tam nejenom pilulka, ale i bezvavlasy, který jsou... V... Kde vy jste taky akcionář, pokud se platu? Kde jsem v tak logicky. Kde jsem... <laughs> kde jsem... Kde jsem taky... <laughs> nejsou taky akcionáři. <laughs> Ale možná bychom to měli přemýšlet. No. A teďka bude třetí e-commerce a prostě to jsou, to jsou firmy, které teďka nejsou úplně v hledáčku investorů. A on za to o tom mluvil. Prostě Prostě, jestliže teďka jsou ty peníze daleko dražší dřív, dřív prostě když byly úrokové sazby kolem kolem nuly tak tak ty investoři neže by jim bylo jedno kam, kam své peníze dávají ale ale prostě Nekou, jo, ta konkurence pro ty peníze nebyla tak velká, že jo? Teďka si můžete vybrat, jestli si koupíte velký taky v Americe, nebo si koupíte americký dluhopisy, nebo český dluhopisy, nebo, nebo si koupíte i dividendový tituly, defenzivní v Americe z 8-9%, tak proč chodit do, do takových relativně nejistých projektů. Jo. Takže, takže já jsem samozřejmě sám zvědavý. Příští, příští rok si myslím, že ta situace bude pro sektor e-commerce mnohem lepší. Jednak, jednak ty tržby zase budou na té růstové trajektorie podle mého. Jednak se zase sníží ten sklon k tomu riziku a, a hlavně spadnou úrokové sazby, takže letos, letos bych si nevsadil. No, ne. hmm. A nemyslím si, že by to měla být nějaká díra na trhu, nebo že by to mělo být něco, jako že wow, tak to, to si myslím, že by to že rozhýbalo by... tu burzu, to ani, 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 start to si myslím, že nerozhýběl. Ono tady možná i řada investorů, a ve vůdech to se tak jako říkal, že řada investorů, kteří investovali do toho spaku, tak možná ani fůčop nebudou znát, že je to vlastně jako mimo ten rang těch, řeknu, jako starších investorů, nebo který možná čekali. On to i uh, říkali, že tam jako dívají se na e-commerce, dívají se na nějaký jako tradičnější odvětví, řekněme. myslíte, uh, že nic lepšího nenašli? Nebo a tím vůbec nic špatně proti fůčopu, ale vlastně jako těm variantám na tom, na tom trhu, uh, že vlastně to i potvrzuje to, že tady nějaký uh, další firmy nejsou? Já myslím, že je tady spousta firm a, a zrovna v mají spoustu zajímavých uh, startupů a podí, podíly v nich, takže to si, to si, to si nemyslím, ale, ale zrovna to padlo na Foodshop a proč ne? Já si myslím, že je to, že je to dobrá firma, kvalitní, uh, juniori nebo, nebo, prostě ten rost, ty, ty boty uh, rádo nosí, že? takže proč ne, proč ne, no. Akorát, že třeba já tím, že už mám tu pilulku bez ovlasy, tak když už bych chtěl do tady toho sektoru nebo oboru, tak si koupím radši Footlocker nebo něco takového velkou stabilní firmou, která má pobočky všade možně, vyplácí dividendu a tak podobně. Ale myslím si, že, že to bude dobrý doplnění. Když zmiňujete Footlocker, tak vy Honzo, to toho mám spára, vy jste ho prodal. Tak, já jsem ho prodal, no, já jako, pokud, pokud jako foodshop, teda předpokládám, že má něco společného s foodlockerem nebo obecně s tímhle tím biznisem sportovních bod, jako mě, mě se ten biznis dlouhodobě líbil. Já si musím říct, že vlastně ta moje myšlenka tenkrát, když jsem investoval do foodlockeru, tak mně to přišlo, že to je takový jako Nike B a ten můj příběh byl trošku o tom, že... Se do toho vstoupil kdy? Je, no. Cirka. cirka. určitě před covidem 2017-18, bych si typnul. Před křetínským, čili křetínský. Ano, ano jako určitě, určitě před hlavní křetínským. Hlavní no, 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 no. ne, Nebyl jsem já, kdo jsem ho kopíroval. A on to kupoval vlastně, myslím si, že během covidu. že jo, je, On začal ten, byl ten velký předležení. propad, takže já, já jsem kupoval já. před covidem. A ta moje myšlenka tenkrát byla postavena na tom, že vlastně já jsem viděl, že Nike tu svoji distribuci zužovalo. Oni samozřejmě soustředí se na svoje vlastní obchody, pak mají tyhle ty vlastně sportovní obchody a pak řekněme retail, který je nějakým způsobem nediverzifikovaný A ten oni začali omezovat. To znamená, já jsem si říkal, dobře, Samozřejmě tu nejlepší produkci si budou dávat do svých vlastních obchodů, ale těma vlastníma obchodama nejsou schopni obsloužit. obsloužit celou tu poptávku. A naopak vlastně ten footlocker Locker spolu s třeba s dalšíma Sports Direct, dalšíma těma řetězcema sportovníma, bude získávat tržní podíl vlastně na, na úkor těch firm, které tam historicky byly. Tam ale je teda jeden ten důvod, proč jsem to prodal, bylo, že tam pak došlo k něčemu, kdy já si myslím, že Nike se s Footlockerem nepohodli na strategii. Najednou Nike jako přestalo mluvit o Footlockeru jako tom nejdůležitějším velkoobchodním partnerovi. A já jsem vlastně ty akce prodal, protože ta moje teze se tam nenaplnila. Z pohledu toho foodshopu já jako samozřejmě jejich příběh neznám, jako určitě tohle je biznis, který je dlouhodobě zajímavý. A možná teď zase z toho pohledu, jako jestliže že před těma dvěma lety byla ta výhoda na straně firm, že si chodili po kapitál, tak si myslím, že možná teď jako mají spíš tu výhodu investoři, protože že jo, nároky se vlastně zpřísnily, máme tady spoustu různých alternativ, ale možná tohle je přesně ta doba, jako kdyby by si člověk měl koupit takovouhle dravou dynamickou firmu, samozřejmě ne jednu, my to, my to protože určitě teď si to nekupuje za tak přemrštěné ocenění, jaké bylo před těma dvěma lety. To znamená, pokud ten trh bude mít tu svoji perspektivu a ten management, ten příběh dodá, tak to může být jako velice dobrá investice. Což teda vlastně, čím se dostáváme k nějaké, jako řekněme, obecnější náladě na trzích a nejenom v Česku, ale i třeba i ve světě, je teda teď taková ta doba, kdy jako čas nakupovat, že e, teď se dají akcie pořídit za dobrou cenu, že to vyklesalo během loňského roku dostatečně a je dobrá čas doba nakupovat, nebo už je pozdě. Druhou třeba zmíněný Footlocker teďka propadnul během dní no, tak... o 30% kvůli tomu jejich zhoršenému výhledu, což to byl jako celkem radikální bude... propad. Ale, no, ale přece jenom 30% je celkem dost, ne? No, jako, že jo, ta, ta jediná správná odpověď je uvidíme, <laughs> protože strašně těžko se predikuje budoucnost, ale z mého pohledu jako... Že vždycky, vždycky na trhu najdete nějaké společnosti, do kterých se dá investovat. Pokud bychom se bavili o celém trhu, tak máme tady za sebou jako relativně velkou korekci. Určitě ta míra očekávání je, řekněme, mnohem nižší, než byla někde na začátku roku 2022. Na druhou stranu je zase pravdou i to, že my jsme tady viděli to prudké zvyšování úrokových sazeb, a skoro vždy jako vlastně s tím zvyšováním rokových sazeb se dostaví nějaká recese, nějaký problém. A i když, i když už se tady pár takových jako drobných problémů objevilo, tak my zatím nevidíme nic vážného. No, samozřejmě centrální banky všechno to, co dělali, dělali kvůli tomu, že potřebují dostat inflaci dolů. Pokud inflace dolů nepůjde, tak budou muset přitvrdit ještě dále. A, a možná je to, jo, Možná je to takový jako trošku zvrácený, že to, že to teď jako vypadá dobře, možná z pohledu toho monetárního není úplně, úplně to správný, protože centrální banky ještě nejsou na konci, na konci toho svého cíle. A myslím si, že tohle je jedna z těch jako základních otázek, na které jako vlastně investoři tenhle rok koukají. A sice to, že dluhopisové trhy vlastně predikují, že FED bude snižovat sazby, protože se tady objeví recese. Zatímco na těch akciových trzích vidíme optimismus, že dojde k růstu ziskovostí. A vlastně taková ta mini zisková recese, kterou jsme viděli poslední 3-4 kvartály, se zastaví, otočí se to. A to jsou z mého pohledu dva jako scénáře, které nejsou kompatibilní. No. Buď nastane jeden, nebo nastane druhý. A stále nikdo pořádně nevíme, co, co se Ale uděle. zároveň třeba přece v ty Big Tech firmy, tak ty zatím hlásí ve směs takový jako opatrný optimismus, jako ve výhledu na letošní rok. No ono je to spíš tak, že jako řekl bych, že ty očekávání možná trošku předběhly tu realitu a teď to první čtvrtletí nedopadlo až tak špatně. No, protože když se podíváte, vlastně odhady stále jdou dolů odhady ziskovosti, dokonce i ta ziskovost vypadá, že letos bude horší, ale je fakt, že řekněme ty větší technologické firmy už přece jenom jako nedochází tam k takovému snižování odhadu jako v tom lonském roce, ale to nemusí být úplně důvod pro to, že já teď jsem viděl krásnou statistiku, vlastně ten letošní růst paradoxně akciového trhu ve Spojených státech, těch 500 největších společností, je hodně tažený těma deseti největšíma. No, ty udělali 32%, zbytek trhu těch 490 společností je plus minus 0, to je nějak 1,5%. No. A když se podívám vlastně na vývoj ziskovosti, tak v obou dvou případech to klesá. No. Zatím u ty jedny skupiny vidíme euforii, že vlastně to klesání v takovém tom trendu, kdy to šlo dolů, tak už se to začíná zalamovat ale my stále ještě nevíme, jestli, jestli to jestli dno tady je to... bude. Ale už vidíme, že se to minimálně zpomaluje a že v nějakém okamžiku by mohlo dojít, do, dojít vlastně k růstu. Je tam právě to ale, že pokud jako s náma nepůjde inflace dolů tak je možné, že centrální banky budou přinucené dál přitvrdit a vlastně pak to oživení, které investoři očekávají do ty druhé půlky roku, nenastane a pravdu budou mít možná pak. Ty dluhopisáři. Ty dluhopisáři. Protože vlastně každé další zvýšení přiblíží tu šanci tomu, že tady přece jenom vlastně k tomu, aby jsme inflaci dostali dolů, budeme potřebovat recesi. No, že to nebude takový ten soft landing, kdy všechno proběhne úplně hladce inflace se sedne zpátky tam, kde byla a ne, to nebude bolet. No. Hmm. Vy, pokud se nepletu, máte také pozice v Big Techu, nebo věnujete se těm technologickým firmám, nevím, jestli přímo v Big Techu, tak já vám, jak vlastně dneska vypadají pozice? ve v velkých technologických firmách, protože já jsem na Twitter psal už někdy před čtvrt, před čtvrt rokem, že jsem zainvestovaný do tady těch firm, že si myslím, že je to možná předčasně, ale, ale přesto, že, že nechci nechci zůstat, zůstat mimo. A ku podivu mi to vyšlo. To v, občas, v občas se můžu taky trefit. Že? A tady, tady je problém v tom, nebo ne problém, tak ty katastrofické scénáře, které byly na stole, tak se nenaplnily. Recese v Americe, jestli bude, tak bude mělká. Ty investoři ví, že když, když se začne mluvit o recesi, nebo už už přišla recese, že je dobrý, začít nakupovat akcie, a teď mám pocit, jakoby ty investoři se snažili předbíhat tady tu, jo, že, že, že jak se vždycky říká přes to údolí, že, že už vidí za to za to údolí, takže že chtějí předbíhat, protože to všichni ví, kdy, kdy se by má nakupovat. A tím, že, tím, že ty katastrofické scénáře uh, nenastaly... Uh, i, i to pnutí v tom bankovním sektoru nějaké je, takže Fed nemůže zvlčit a, a, a sázet vyšší sazby nebo navyšování jedno za druhým. Takže na tom trhu převládá názor, že jestli Fed bude ještě navyšovat, tak maximálně jednou o čtvrtku. A to si myslím, že by mohlo být opravdu jako signál k tomu nakupování. Chtěl bych jenom protknout, že ono to teďka vypadá na těch technologických firmách, že, že, je jako velká bublina. Ale zase, když si veme, že předtím výrazně, tenhle ten sektor výrazně klesl. A i teďka po, tý, po tom výrazným nárůstu tak je pořád Amazon uh, za nějakých, teď nevím, 115 dolarů, ale ale jako maxim, maximum byl na, na dvoustovce, že? takže na, dejme tomu na 40%, jo, že o těch 40% dole, uh, Google ten, aby byl, aby byl na nových maximech, tak by musel překonat 150, ko, tam ještě zdaleka není. Samozřejmě, Microsoft a Apple ty, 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 Apple ty jsou blízko k ATH, ale, ale má to nějaký důvod, že? protože je, ta umělá inteligence já když jsem si toho chatbota uh, zkoušel, tak já jsem z toho byl úplně unešený. A, a, a první, co jsem šel udělat, tak jsem šel výrazně navýšit pozici v Microsoftu. A platí uh, u vás, Jaroslave, že vy hrajete uh, sám na sebe. myšleno v tom investicích investujete vlastní peníze jenom sám za sebe nebo něčemu dalšímu se v tom světě vinujete? Jestli uh, investujete něčí jiný in, peníze nebo... Ne, ne, ne. Investuji jenom sám za sebe a když se mě někdo ptá na, na názor nebo na radu, to říkám, že neradím, ale když jako na názor, tak říkám vždycky uh, pravidlo číslo jedna. Nikdy nikomu nevěřte a nikdy nikomu svý peníze neposílejte. Dneska ty finanční systémy jsou tak, tak dokonalí, že prostě můžete obchodovat uh, ze své banky a nemusíte je posílat nějakému uh, broukrovi, který, který, ho ani neznáte. Prostě, prostě opravdu jenom, jenom uh, prostě, a, aby ty peníze zůstaly v systému, aby neodcházely od, od, člověka pryč, od toho investora, protože to, je, je krůček k nějakému průšvihu, kdy, kdy pak ten investor o ty peníze přijde. Hmm. Honzo, poslouchávám Honzo, když vy jste portfolio manažer v po Tak Já, já předpokládám, po po že po tom, my, jen jen jsme musíme, poslat, my jsme součást spesovat systém. systému. No, my jenom pokud máme správné <laughs> informace, abychom to uvedli vlastně jako do kontextu, vy spravujete 23 miliard korun více než 100 tisícům klientů v Top Stocks, To ano, sedí. To sedí tak jenom aby jsme si vlastně, vy jste jeden z největších, nebo možná největší vlastně podílový, akciový podílový fond v Česku. V Česku ano, no. Tak jak se vlastně, jak fungujete vy? Běžně. Protože vy jste ten hlavní uh, portfolio manažer, co za ten velký fond odpovídá. tak uh, jak funguje Jan jak v tomto ohledu? No, tak když, když vemu jako co je náplní mojí práce, tak je to vlastně furt. Něco čtu, něco poslouchám, bavím se s někým po telefonu a, a snažím se něco vymyslet. Vymyslet nějakou investici, která optimálně. Nezajímají firmy příběhy, které vlastně jsou úspěšné tím, že roste počet prodaných produktů nebo služeb. No, snažím se vlastně přijít na to, co ta firma dělá jinak než její konkurenti, proč je úspěšná. A když se mi takovýhle příběh nějaký povede identifikovat, tak pak je samozřejmě ta druhá fáze, že potřebuji se podívat i na to, co si o ty firmě myslí trh. A pokud ten příběh, který tam vidím já, není správně naceněný, to znamená, ten trh to nevidí, tak je z toho investice. No a samozřejmě ten proces je pracný v té podobě, že já se třeba za rok podívám zhruba na 200-250 firm, ale za tu historii, co ten fond dělám, tak udělám zhruba 4 transakce za rok. No to znamená, mnohem větší penzum práce je něco načítat hledat a jenom když se mi povede najít skutečně nějakou perlu v té velké kupce sena, tak do toho investuji a, a dokonce bohužel to ještě ani není tak, že ty věci, na které šáhnu, tak jako každé dopadnou dobře. To bylo ono, samozřejmě ideální situace. Byla by to ideální <laughs> situace a ono to právě souvisí možná i s tou mojí odpovědí, že uvidíme. On, ono Někdy se ukáže, že vlastně jsem měl pravdu já a neměl trh, a z toho dobrá investice, ale někdy se ukáže právě opak. Vlastně to, co já jsem si myslel, se neukáže být správné a pravdu měl trh, že to oceňoval, oceňoval na jiný příběh a na jinou cenu. No a, a dalo by se říct, že tohle dělám stále jako vlastně dokola, každý den. A, a... My, když jsme spolu mluvili někdy na konci roku 21, tak jste tehdy říkal, že se koukáte na Netflix, který jste pak, jestli se nepletu, loni přikoupil do fondu? No, celý nový. A, a Jaký tak ten příběh vlastně vidíte. Jak přesně tak? Netflix, jako z mého pohledu, je velice jednoduchý reprezentant toho, jak se změní televizní zábava. Já skutečně si myslím, že ta, ty další generace, jako vlastně určitě se nebudou dívat na televizi, jak moji rodiče, jak, se, jak jsem se ještě zvykl dívat já, že vždycky, já nevím, v pondělí v 8 se musíte ty televizi posadit a abyste viděl ten seriál nebo film, který chcete vidět. A ta televizní zábava se mění do toho stylu, že byste pánem svého času, jestli se chci dívat na tři díly, tak se dívám na tři díly, kdy se chce dívat. A myslím si, že streamingové služby vlastně převezmou všechno kromě klasických zpráv a kromě live sportu, kde samozřejmě to je oboje spojené s nějakým reálným stavem. No a když jsem se takhle vlastně na to díval, tak z mého pohledu Netflix je vlastně unikátní v tom, že nemá ten starý televizní biznis. Spousta těch dalších firm, jako je já nevím, Disney, Warner Brothers a tak dále, mají nějaké televizní stanice, mají filmové studia. A vlastně pro ně ta transformace do toho světa streamingového je částečně o tom, jak to udělat aby, když nám budou unikat tržby vlastně primárně z reklamy, ale třeba i z prodejů, vlastně já nevím, nosičů, no, všech těch různých možností, které když nám klesají, jak to přesunout pomalu do toho streamingového světa. V případě Netflixu jako jsem tohle to nemusel řešit. Z mého pohledu, já úplně jsem neměl jasno, jestli Netflix bude na konci ten nejsilnější, nebo tam některý z těch hráčů já nevím, Disney nebo právě Warner Brothers budou silnější, ale měl jsem jasno v tom, že to určitě zůstane jeden z těch tří největších hráčů, který si ten koláč jako vlastně bude dělat. Nebo bude mít největší podíl. A stále vlastně, když se podíváme na to, kolik lidí platí třeba za kabelovky, za televizní kanály, kolik reklamy vlastně jde do tohle segmentu, tak my jsme stále na začátku vlastně toho přesunu do streamingových služeb. No a zase ten, ten, nápad trošku vznikl. Já kromě toho, že dělám něco v rámci CFA soutěže, tak spolu se studentským klubem investorů při Vysoké škole ekonomické dělám vlastně vždycky na jaře workshop, kde mám studenty a vlastně spolu procházíme nějakou společnost. A tohle byl případ Netflixu v roce 2021, vlastně velice příhodná společnost, všichni jsme byli doma, naučili jsme se s ním pracovat. A je fakt, že já tenkrát vlastně, když jsme to zanalizovali, tak tenhle ten příběh jsem měl jasný. A je tam vlastně ještě jedna věc, která mně se líbila, že oni se vlastně dostali už za bod, kdy se ta jejich provozní profitabilita na jednoho uživatele začne zvyšovat. No, že vlastně příjmy na jednoho uživatele díky tomu, jak je ta služba levná a oni mají možnost to neustále dál zvyšovat prostou rychleji než náklady na výrobu kontentu na jednoho uživatele. Takže já jsem viděl tyhle ty dvě věci, ale bylo mi současně jasné, že v okamžiku, kdy covid skončí a my zase začneme cestovat, tak asi ta poptávka aktuální po tom Netflixu no, že ho, mohla být předkoupena dopředu. A zajímalo mě vlastně, co se stane těch, řekněme, čtvrtletích, kdy skutečně začneme cestovat. A musím říct, že tenkrát jsem vůbec netušil, že Netflix padne vlastně o 70%, ale chtěl jsem vidět vlastně, co se s tou firmou děje vlastně i v tom pro ně nepříznivým prostředí. A na můj vkus to jako nebylo až tak špatné, ale, ale, samozřejmě ta míra očekávání, která tam byla, byla tak velká, že to srazilo ty akcie až o 70% dolů. A v okamžiku, kdy já jsem to za těch 175 dolarů nakupoval, tak vlastně to očekávání bylo takové, že Netflix už nikam neporoste. Jo? což si myslím, že určitě není ten případ a to je přesně ten Příklad toho, že jak vznikne ta investiční příležitost. Já si o ty firmě myslím něco jiného. Trh, trh, je trh, trh, vlastně si říkal, ne, celý ten příběh Netflixu už doběh, už se vám nepovede získávat další uživatele, ta vaše provozní profitabilita nebo cash flow se nebude zvyšovat. A vlastně teď to nějakým způsobem zase běží dál. Myslím si, že ta míra negativity, která. V tom loňském roce s tou akcí byla spojená, tak se taky zase ukázala, že není pravdivá. No, ten Netflix na tom není až tak špatně. Dokonce se právě ukazuje i teď, vlastně, když se člověk podívá na problémy Disney nebo Warner Brothers, tak že jo, člověk to vždycky musí dostat i do nějaké souvislosti. Disney i Warner Brothers mají stále problém to dostat do nějaké profitability. Netflix je jediná firma, která na streamingu už jako velice slušně vydělává. Táhnou jiný divize, ty – Samozřejmě, ty ty Disney, ty jako z mého pohledu Disney je velice skvělá, jako skvělá mediální firma, ale kdybych si zatím měl kupovat kvůli streamingu, tak nevím, hmm. jestli bych to udělal. Jako Mně se vždycky historicky líbilo to, že, já jsem vždycky říkal, oni, oni vlastně ty filmy jak kdyby točili jenom jako takovou tu reklamu na celý ten merchandising zatím, ať už jsou to parky, nebo prostě všechny ty další věci kolem. Tohle to Disney jako dělá fantasticky. – Mašina, no. – Ale Zase, to je z mého pohledu trošku jiný příběh, než vlastně příběh Netflixu. V Jaroslave, vy máte jaký, nějaký aktuální třeba tip nebo co vás, na co se jako koukáte, co vás baví, jaký, jaký titul no, ve světě? Ideálně. Tak já mám z těch prvních pěti, Mám pilku a bez vlasy, teda bych ještě při, trošku přihrál tom, na tom startu. A jinak číslo jedna je suverénně Microsoft, ten mám velmi nadvážený oproti ostatním titulům a je to právě z toho důvodu umělý in, inteligence, protože já se domnívám, že tahle firma bude mít nejlepší nejlepší možnosti, jak, jak to monetizovat a jak na tom bude vydělávat. Přesně vím, co, co bude dělat, jak to bude implementovat do těch svých produktů, na, na rozdíl třeba u Amazonu si to moc představit neumím, tak za mě, za mě jednoznačně Microsoft. A ještě jsem se chtěl vrátit, Honzovi, jak jste zmínil, že uděláte třeba jenom pár investic ročně, tak aby jsme to taky vysvětlili, tak vy máte, platí, že ve fondu máte jenom 25 titulů. Že vlastně jako těch pár, těch to pár to investic mám... není zas tak málo v poměru s tím, kolik těch titulů spravujete. Je to tak, no, no vlastně celá ta strategie byla takhle vymyšlená, že uh, já jsem vždycky chtěl, aby v tom fondu bylo vlastně jenom to nejlepší, co mě napadne. To znamená, od začátku jsme tu laťku postavili hodně vysoko, což vlastně pak znamená strašně málo společností ve fondu. A Jasně, pak vlastně i ta strategie je taková, že když s něčím strávíte spoustu času, tak já si nemůžu úplně dovolit vyměnit každý rok celý portfolio, protože bych to prostě neuanalizoval. V té kvalitě, jakou chci, aby se mi tam ty společnosti dostaly. Ještě. Je, ještě s dovolením, uh, Honza má ještě uh, portfolio poručíka Dana, k tom, který mě osobně v tom roce 2020 velmi zaujalo. A trošku jsem ho okopíroval a říkal jsem si, tak když má Honza poručíka daná, tak já budu mít kapitána a měl jsem kapitána Šita. A tam jsem v tom roce 2020, jak tam ukrutně lítali akce, tak jsem nakupoval právě ty, ty padlí, že? Ty, ty Alka a, a nějaký, nějaký železárny, US Steel a, a spoustu dalších. A, tak, jsem, tak jsem si tam s tím hrál, v obchodova a zjistil jsem, že bez problémů se tam dá vydělat dolar dolar a půl na akci s tím ale, že ty akcie stály třeba 6-7 dolarů. Hmm. Tak, tak to byla velmi, velmi úspěšná, úspěšná fáze. Samozřejmě, dneska, kdybych, kdybych to tam tak zběsile netočil a nechal si to tak okolo. Já myslím, za nějakých 40 dolarů a, a US Steel za 30, nevím přesně, nesleduju to už, ty firmy už jsou na mě moc drahý, a tak jenom, jenom, že má ještě... Za, Zasvěďte nás, doporučí Karana. No, ono je to tak, že vlastně já, já, tomu vždycky říkám 25 jako akcí, ale ve skutečnosti je jich tam více, protože ono je to 25 nápadů. Jeden nápad je vždycky jedna akcie, ale je tam právě tato jedna výjimka, a to je 12 jako vlastně začínajících biotechnologických společností. A ten nápad vznikl vlastně ještě před existencí fondu. Já jsem první dva roky, když jsem přišel do Český spořitelny, tak jsem pracoval jako akciový strateg a Moje role byla vymýšlet nějaké investiční nápady, dokonce existovaly nějaké portfolia, které byly jakože seznamy doporučených titulů. A vím, že v té době mě začalo zajímat celé to zdravotnictví a po nějaké době vlastně jsem zjistil, že ty velké farmaceutické firmy jsou přece jenom trošku neefektivní z pohledu výzkumu a vývoje. A dalo by se říct, že celý ten biotechnologický svět, všechny ty malé firmy, je takový ten outsourcovaný research, protože to funguje tak, že ty firmy se založí nad nějakou myšlenku, pokud se jim to povede dovést až do konce, tak většinou ta firma je koupená a ten lék je komercionalizovaný velkou farmaceutickou firmu, protože už vám to nestojí za to stavit tu infrastrukturu a vy se radši věnujete tomu klasickému výzkumu. No a když jsem to zjistil, tak jsem si říkal, dobře, já se musím mít podívat teda do toho světa těch biotechnologických společností a jel jsem na konferenci, tenkrát do Paříže. Byla to vlastně moje první biotechnologická konference a musím říct, že vlastně, když jsem tam přišel, tak jsem měl pocit, že bych přišel jako vlastně do země, kde se mluvilo jazykem, kterým já absolutně nerozumím. A samozřejmě tak prostě ty tři dny, co jsem tam byl, tak snažil jsem se něco jako pochytit a vrátil jsem se zpátky a můj šéf jako v celku logický říkal, no tak jsme tě poslali tady na tu konferenci, tak zkus něco jako napsat, co, co, na co si přišel. A je fakt, že já tenkrát vlastně, když jsem se hrál a díval jsem se na ty firmy, tak jsem došel k jedný zajímavý myšlence, že ono, když se člověk na to dívá jako přes, celou, přes celý ten segment, tak je vidět určité statistiky, že když je lek, já nevím, třeba ve fázi 1, tak má typicky šanci 1 ku 6, že se dostane až za tu čáru. Samozřejmě čím je v pozdější fázi, tak tím vlastně ta pravděpodobnost roste. A když jsem se vlastně na ty firmy díval, tak jsem zjistil, že oni se kolikrát obchodují ještě níže, než by odpovídalo této jako statistice. To znamená, je potřeba vlastně vytvořit nějaké portfolio, kde už přece jenom ta náhodná sázka na jednu společnost může nemusí výjít. se to dostane do podoby toho, že můžou začít platit tyhle ty robustnější statistiky. No a pak to původní kritérium portfolia poručika daná bylo vlastně to, že jsem se díval na firmy, a říkal jsem si, dobře, tak pokud oni už se s tím lékem dostanou jako za tu čáru, tak se musí dostat někam, kde není žádná konkurence, kde vlastně přinesou něco, co skutečně bude výrazné zlepšení, že se tam nebudou bavit o tom, že jestli ten můj nový lék je lepší než to, co už stávající je. A relativně lehce se dají ocenit, jako vlastně jaká je hodnota léku, protože většinou víte, kolik je pacientů, dá se odhadnout, kolik to bude stát, z toho se dá spočítat, jaké zhruba budou tržby, dá se spočítat, jaká je hodnota firmy, pokud se s tím lékem dostane na trh. Já jsem si udělal takovou jednoduchou analýzu, a nakonec mi z toho vypadlo vlastně 12 společností, a postavil jsem to první portfolio. Poručíka Dana vlastně se to jmenuje kvůli tomu, že, že jo, když člověk píše analýzy, tak potřebuje něčím zaujmout a tam vlastně ten sexy název vlastně vznikl z Foresta Gampa, kdy na mě ty firmy jako působily úplně stejně jako ta scéna vlastně z Foresta Gampa, kdy on, on, tam čte ten dopis, který dostane od poručíka Dana a říká, my jsme tady zainvestovali do nějaké zelinářské společnosti Javka. a už nemusíme teď nic dělat, jo. Jo, což byl Apple, a mě, prostě ty firmy přišly úplně stejně, jako člověk o tom moc nevěděl, jako samozřejmě já jsem se snažil aspoň trošku jako pochopit, co ty firmy dělají a tak dále, ale na konci, pokud by to mělo víc, tak to měl být úplně stejný příběh jako portfolio poručíka Dana. Takže proto vznikl vlastně ten nápad. A je fakt, že já ten nápad vlastně od začátku, když ten fond vznikl, tak od začátku tam byl zařazený a stále ho používám. Mám tam vlastně ty firmy, které jsou jako hodně rizikové, že by nemohly být jako samostatný nápad. Ale třeba postupem času ty, které se mi dostanou za tu čáru a ukáže se, že tam mají nějakou platformu léku, kterou jde dál vyvíjet, ať už na další nemoci, o, ve stejném léku nebo v nějakých jiných lécích, tak nakonec se z toho stane i velký nápad. Já jsem za tu historii vlastně... Myslím, že společnost Biomarin je jedna ze dvou, kterou mám stále od začátku existence fondu. A to byla původně poručíkovská společnost. Měl jsem tam společnost Alnilam, tu jsem bohužel prodal příliš brzy. Myslím, že Sarepta byla původně jako poručíkovská akcie, teď je to velký nápad. A, takže je to pro mě, bych řekl, taková jako trošku i juniorka, protože se časem jako vlastně po několika letech z toho může stát i velký, i velký nápad, ale doteď to stále využívám k tomu, že se snažím hledat vlastně podhodnocené společnosti čistě na tom statistickém principu, že to není dobře oceněný, že vlastně investoři se bojí jít do toho primárního výzkumu, protože si myslí, že je mnohem rizikovější, než ve skutečnosti je. Hmm. Takže já jsem se chtěl vlastně vás sebou ptát, jestli si i někde tak jako hrajete nebo investujete pro radost, jestli vlastně na to máte vůbec prostor mimo tu jako hlavní činnost, která vám vydělává ty peníze, tak vy vlastně máte tady ten jako kategorii, kde si vlastně jako můžete trošku zaexperimentovat. No, jako já, já mám pocit, že si hraju furt, protože i, i, všechno to investování jako z mého pohledu je jako čirá radost, no já, mě ta práce baví, uh, je krásný, že vlastně se můžu potkat s lidma, který vlastně přichází se myšlen zajímavými myšlenkama, jak změnit svět. Uh, zejména třeba tato biotechnologická strana nebo vývoj léku, vývoj jakýchkoliv jako zdravotních inovací má ještě v sobě to kouzlo že když se to povede, dotáhne se to vlastně do toho konce, tak člověk má jako velice dobrý pocit, že byl u něčeho, co, že já třeba jsem měl zainvestováno do společnosti Vertex, která přišla vlastně s průlomovým lékem na cystickou fibrozu a, a pak ji po kdy tady poslouchám třeba v rádiu nějaký rozhovor s doktorem, který popisuje, jak moc to vlastně těm pacientům změnilo život, tak jako člověk má dobrý pocit z toho, že, že byl právě u tohohle toho, finan... jako vlastně investoval do těch společností, poskytl jim kapitál. A... Já mám možná to štěstí, že pro mě jako to investování do určitý míry je hra a že si vlastně celý den jako takzvaně hraju. to máte jak, Jaroslave? Je no to, je to hra, a nebo i třeba si potom ty investorské choutky realizujete i někde jinde, kromě kapitálových trhů? Já veškerý svůj majetek mám díky akcím, takže pro mě, pro mě je to i velká zábava. Sareptu a Biomarine jsem měl taky, že to vždycky tak jako koukám, kde kdo, do čeho, co, co zopůduje, proč. Nedávno jsem měl Novo Nordisk, když bych to vzal tady z podobné sféry, protože si myslím, že léky na obezitu, že to bude, to bude, fakt jako převratná událost. Jiná věc je, že už ta společnost není levná. Teď jsem, teď jsem, se zaměřil spíš na ten Microsoft, Google, protože si myslím, že, že tohleto je taky velice zajímavá výzva a myslím si, že ty firmy to dají. Mám tam i, i docela dost Apple, protože Apple je jediná společnost, která mě dokázala dokonale uzamknout ve svém ekosystému. Neplatím nikomu, ale Apple platím za za, za cloud, platím za Apple Music, prostě, to, a, prostě a nejde tomu utíct. Jo? Já tomu prostě neuteču. Když to, když to všechno ostatní můžu nějak omezit nebo chvíli si zkusit a pak zase od toho odejít i od toho Netflixu, ale od, od Apple prostě to prostě neodejdete. A protože ty služby už dělají třetinu zisku a, a, a nadále porostou, tak i když ta společnost není levná, tak mě prostě neskutečně baví. A když tam vidím, že, že Buffett má podobné myšlenky, že jo? A, a, to je nějaký zkušený kozák, tak proč ne? Je jasný, že jsou tam dva velcí kupující, že jo? Buffett plus, plus, management, který přes ty zpětné odkupy vysávají trh a myslím si, že ten Apple, i když není levný, takže je to taky zajímavá společnost. Mm -hmm. takže, takže, baví. Jo. A teď, teď tady u nás pilulka, máme teďka SPO, tak na to se taky těším, určitě se něco bude dít i na té burze, jestli, jestli uh, bráchové, jestli se jim povede uh, ten biznis uh, překlopit do zisku někdy, někdy třeba Já příští. Já si Kasovy předpokládám. Ano, ano. To, to už každý ví přece, to. Stěrače, stěrače se nehlásí, že? Opakování matka moudrosti. Tak, tak, se, tak se domnívám, že i tady ta firma bude zajímavá a, a vůbec po každý, po každý, i v té nejhorší době je spousta příležitostí, do kterých může investor vložit svý peníze a, a slušně vydělat. Hmm. Hmm. Když se ještě krátce vrátíme k tomu trhu start, tak taky se v posledním roce nebo dvou řešilo, že tam vstoupilo několik řeknu jako podivných možná investičních příběhů, nebo to je asi o tom, jak se na to kdo dívá. Je to jako součástí hry, třeba vlastně burza vždycky říká, že ta za to vlastně jako tak moc nemůže, za, můžou za to ty firmy, které tam ty firmy vedou a když projdou to... Pro. samozřejmě tou analýzou a všechno, tak ať si tam jsou, ale e, prospívá to tomu trhu vlastně jako některý příklady, který jsme měli, jestli pizzerie je vlastně byl jako ideální já, investiční. Já bych to řekl jinak, nevadí mu to. A je to nějaká jako proces generace prostě? Věnze, prostě ty investoři si těch firm nevšimnou, nebudou, nebudou je kupovat a, a akorát budou v nějaký tabulce a, a ne, nebude se tam obchodovat žádná likvidita, takže... No konců prostě vlastně vidíme. i na Nasdaqu vidíme jako firmy, které tam vlezly a žádná trakce. Jo, to si myslím, že vlastně to možná, u nás se někdy jako vlastně ten podnikatelský neúspěch jako se okamžitě bere, že to je... Že to je podvod, ale ono podle mě to takhle automaticky nejde nikdy říct. Jo. A to, co možná trošku zase odlišuje ten západ od nás, je, že tam jako dobře, no, tak zkusil to s firmou, nevyšlo mu to, ale to ještě toho člověka nediskvalifikuje od toho, aby neskusil jiný příběh. Jo. A prostě lidi, investoři ve Spojených státech už jsou tak naučený, že vlastně ví, že občas se stane, prostě ten příběh nevýjde a, a prostě ta firma skončí. Hmm. Hmm. A když jsme se tady bavili ještě o nějakých jako inspiracích a kdo do čeho investuje, tak v Česku teďka rezonuje příběh Grouponu díky klukům z Pilfer Capital. Jak vy ho sledujete? Sledujete ho na dálku nebo máte nějaké, nějakou pozici v Gruponu? Já jsem měl pozici v Gruponu, zkusil jsem to, ty výsledky se oddalovaly, tak jsem si říkal, to bude nějaký průšvy, Říkal se, ale jo, zkusím to. A něco jsem si koupil vyšly výsledky, opravdu to byl průšvih, no tak jsem to prodal, že jo, se ztrátou a to se nedá nic dělat, že jo. Prostě ta, ta, akce je dost vyklesaná, kupoval jsem to výrazně levnější, než, než to kupovali Barta a Spol. A teď myslím si, že do toho asi jen tak nepůjdu, možná, možná jestli to spadne někam ke dvou dolarům, což se stát může, tak uh, zavřu oči a zase koupím, zase si sáhnu na ty horký kamna, nechám si dát přes, uh, přes prstíky a, a teď teď si myslím, že je asi, asi ještě brzo a musí ukázat uh, management, že uh, si jim a povede to skormidlo, že se jim to Povede otočit, protože zatím, zatím to tak nevypadá. Je tam samozřejmě skvělé, že tam mají podíly v těch dvou firmách, které můžou podle mě vždycky prodat. Sice asi ne, jakou cenu, protože je zřejmý, že, že Groupon je pod tlakem a že to prodává ve špatnou dobu, ale prostě ty podíly tam má a, a může to dobře dopadnout. No, já jim držím palce, konec konců kdy se povede někomu z Čech ovládnout firmu v Americe. Že? To, to je, jestli to, jestli to dobře dopadne, tak to bude úžasný příběh. Hmm. Já jsem se vlastně na to právě chtěl ptát i, i vás, že už jenom z toho titulu, že vlastně něco takového můžeme sledovat, ať hmm. už to na konci dopadne jakoliv ostatně, jako je to burza, takže to, to když to dopadne Španě, tak to vlastně nemusí být nutně úplně jako nebo taková je ta hra. Tak no. to, že jsou tam vlastně Češi v takovéhle firmě, že ji převzali, je to vlastně jako inspirativní pro ten trh nebo jako pomáhá to tady vlastně jako budovat nějaký to taky povědomí o tom, že něco takového je vůbec možný vlastně z těch českých reálí? Já si myslím, že, že právě to, tohle by mohl být ten success, který by jako spoustu dalších podnikatelů jako mm. přesvědčil k tomu, že můžou zkusit tu expanzi, jo? Protože, že jo, jedna z věcí, která je jako obecně známá právě, já nevím, třeba v malou obchodu typicky nebo obecně ve spotřebitelském biznisu je, že, že dost často se ty příběhy, jako vlastně něco, co je úspěšný v Evropě, přináší do Spojených států a opačně. Jo, a my tady vlastně teď přímým přenosu sledujeme, že kluci, který mají jako velice dobrou zkušenost tady se slevomatem, si myslí, že by se jim to mělo povést, nebo mohlo povést vlastně i ve Spojených státech to, to samé udělat. Jo, ten příběh by byl velice inspirativní. Jo, já říkám, pozoruju to, sleduju to, samotného mě to zajímá třeba i právě z tohoto toho pohledu, protože myslím si, že po několika letech oni určitě jako se rádi podělí o své zkušenosti s tím letím. Říkám, držím, držím jim palce, protože tak jako člověk je trochu patriot, že chce, aby, aby se jim to vlastně povedlo. A na druhou stranu si uvědomuji, že, že to nemají vůbec jednoduchý a Sám, Říkám, jako to povedlo ten náš kapitalový Coltem, trh by to bylo super, no. – Že se to povedlo zbrojovce s koltem, kdy vlastně česká firma jako převzala slavnou ikonickou ano, americkou ano, firmu. Myslím, no, že to do dneška víc, nebylo dostatečně doceněný. Jako. – Je to tak, jako více takovýhle příběhů, no to. já někdy jako jsem měl pocit, že tady trošku my máme takovou tu mentalitu, já jsem tomu říkal jako buď bavoráku, nebo rakušáku, že, že historicky prostě největší dobrodružství jako Čecha bylo, že si vzal holku ze sousední vesnice, no že my nejsme ty moreplavci, ale přitom na druhou stranu, jako jsem vždycky říkal, jako když půjdete někam do Amazonie a potkáte v džungli dva turisty, tak je velká šance, že potkáte dva Čechy, jo. My pak zase občas máme tendenci přestřelit tu, to riziko, ale tohle je přesně něco, co může trošku to naše DNA změnit, jako na rozdíl právě od těch Rakušáků a, a Bavoráků, který jako vlastně tu mentalitu těch Holandianů, Angličanů nemají, Portugalců nemají, nemaj, nebo jo, vlastně s tím rizikem nikdy jako takhle nepracovali, neví, že jako když se posílá loď jako vlastně přes oceán, že se musí poslat čtyři lodě, protože tři se můžou nevrátit, ale ta jedna vydělá na ten na ten zbytek. Jo, tohle DNA my vlastně moc tady nemáme a Samozřejmě s každým takovýmhle úspěšným příběhem se to pomalinku bude, bude budovat. Tady vlastně, když ty dobré příběhy budou. A my jsme jako, řekněme, ještě někde mezi těma dvěma světovými válkama, ty příběhy jsme tady měli, ale bohužel pak ta historie se přerušila, ta zkušenost tady není. A možná i to je trošku ten problém, který tady ten trh svazuje, no, že no, podnikatele si nevěří, nechtějí přijít na tu burzu, nechtějí to zkusit, radši mají těch svých 100% jistých tady na tom našem písečku. Než se trochu rozmáchnout. Než jako se odváží ta... Říkám, pokud se to klukům povede, jako v tomhle tomu by to mohlo zase dál nakopnout další generaci lidí, kteří by to taky chtěli zkusit. Hmm. Protože vlastně pak Grupon anebo třeba Dan Křetínský a jeho investice všude na kapitálu, který vlastně působí jako z toho českého pohledu úplně jako zjevení. Hmm. Přitom je to věc, kterou by vlastně jako mohl dělat, uh, jednak jako to může dělat kdokoliv z principu, ale vlastně jako je to jenom ten kapitál tady je v Česku, určitě jako do nějaký, do nějaký míry, tak je to vlastně možná škoda. Jo, já, já, když to vemu, tak vlastně já když jsem začínal s fondem, že už to byl vlastně můj druhý fond, já první fond jsem řídil tady, byl český akciový, pak se z toho stal vlastně středo fond, ale taky jako vlastně na tom začátku, když jsme se tak bavili, já jsem říkal, no já chci jet, jako chci investovat ve Spojených státech v Evropě, protože si myslím, že tomu mému stylu to nejvíce vyhovuje. Je to ten typ bůz, kde se nacházejí ty příběhy, které já vlastně hledám. Já zase moc nechci řešit ty, řekněme, rizika, které jsem historicky tady znal, ale jako že právě ten příběh Česu, co jsme tak se tady, tady bavili. Dělá, nechci být ani makroinvestorem, kdy kolikrát ty země se investují prostě plošně a pak už se to nevybírá po jednotlivých společnostech. No a, a vím taky, jako na tom začátku, ani já sám jsem si nebyl jistý, jestli prostě mám vůbec na to se měřit, jako s, že jo, tohle je neuvěřitelně transparentní, že ty výsledky vidíte a musím říct, že i pro mě jako je velice příjemné, že vlastně já jsem stále po těch 16,5 letech byl nad benchmarkem jako aktivně fungující fond investující ve Spojených státech se podíváte vlastně na nějaké statistiky, které vlastně dělá S&P 500, tak tam jako říkali 90 fondů na 15 letech nepřekoná benchmark. Jo, a doufám, že jako tou svoji odvahou, kterou jsem měl tenkrát a vlastně odvahou mých kolegů, kteří mi to umožnili, že to samozřejmě není jenom moje práce, že tady jako vlastně dávám příklad další generaci manažerů, který jako budou mít odvahu se pustit do této krásné práce, zpravovat vlastně akciový aktivní fond. A... takže úplně stejně doufám, že, že se to bude dařit i jiným lidem a ukážou tady ten pozitivní příklad. A na závěr, pánové, ještě mě zajímalo, je nám jasný, že většinu vašich peněz nebo i aktivit je do, do akcí, ale uh držíte nebo máte peníze i v nějaký, jako řeknu, zajímavosti, typu jestli investujete do tenise, Veterán. nebo do veteránů, nebo do krypta, vlastně to jsme ještě neprodobili, já věřím, že by to bylo asi na jinou obsáhlou debatu, ale máte vlastně něco takového zajímavého v portfoliu? Tak já mám ještě podíl ve firmě z Krísterne, který je vidět. Alma. Mám, mám Alma365. Takže se zabýváme výrobou diářů a kalendářů zorky jsem nějaký přinesl jestli to teda můžu říct. <tějt> – Tak tam mám, tam mám významnější podíl a pak už jenom tohleto. Když se někdy kolem toho roku 2010 jsem měl docela velký podíl ve firmě, která skupovala políčka a bylo to zajímavý... Zemědělskou půdu, myslíte? Ano, jenom zemědělskou půdu. A bylo to výhodné v tom, že zrovna přišly ty kaluskové dluhopisy, takže jsme si tam vzali i, i dluhopisy, aniž by se museli danit. Ta půda sama o sobě se výrazně zhodnotila. A teď nevím, jestli po třech nebo po pěti letech, když jsme z té akciovky vypadli, tak to bylo ještě uh, očištěný, že osvobozen o daně, tak to bylo taky takový příjemný. Takže jednou za čas se něco takového povede. Mm -hmm. Co je Honzo? já, já jsem čistě akciový člověk, jako samozřejmě mám nějakou svoji rezervu, mám nemovitosti, ve kterých bydlím, ale, ale jinak jako vlastně a, já svým způsobem jsem měl štěstí, že ten fond o, má strategii, kterou já jsem si vymyslel, jak bych si sám zpravoval peníze. To znamená, o, že vlastně nepotřebuju nic, nic dalšího vymýšlet. O, tenkrát ta moje myšlenka vlastně byla o tom, že jsem si říkal, no, bohu, jak to s tou penzí bude vypadat a potřebuji postavit vlastně nějaký vehikl, a věřil jsem tomu, že vlastně v té mojí generaci jako najdu spoustu lidí, kteří budou řešit podobný problém. Takže vlastně mimo to mě ta práce tak tak vytěžuje, že že nemám čas jako vlastně na nalezení jiného zajímavého investičního nápadu mimo akciový svět. Tak uvidíme, do čeho se pustíte, až se potkáme příště a věřím, že zase něco zajímavého najdeme. Pánové, díky za návštěvu a přeji ať se dál daří. Díky za pozornost, tak se daří. DUN! <laughs>